Jak jsi spokojen třeba s financema, řekněme, na Tour de France nebo v cyklistice obecně, protože z tisku jsme se dozvěděli například, že Sagan podepsal neuvěřitelně lukrativní kontrakt na desítky milionů korun v přepočtu. Tak ty osobně ze svého pohledu? Já si myslím, že určitě cyklistika na dřinu, na úsilí, které stojí, tak určitě není odměněná tak, jak by měla být, protože když si člověk veme, že za vítězství v Tour de France asi 400 tisíc euro, což není málo, ale je to za 3 týdny dřiny, což člověk dělí pak s týmem, s personálem, tak mu z toho zůstane nějakých 20-30 tisíc euro, což si myslím, že tenisti by asi to mají za postup v základních kolech, takže si myslím, že ty prize money tam určitě. Takže kde se tam dají vydělat peníze? Takže na těch kontraktech? Na těch kontraktech s týmem. A tam jsi spokojený momentálně? Tak vždycky to může být lepší, že jo, ale myslím si, že určitě i na té nejvyšší úrovni tak je spousta lidí, kteří tam jezdí na minimum, což si myslím, že není správně, ale bohužel tak to je a ty týmy nemají větší rozpočty, takže člověk se s tím musí nějak vypořádat. A jak dlouho máš platnou smlouvu ještě? Tak ještě 2020 jsem pod smlouvou a pak uvidíme. Já bych samozřejmě rád zůstal, ale to je práce manažera, aby tohle to zajistil a vyslechl moje požadavky a nějaké podmínky, aby se mi to líbilo. Já nerad měním týmy po 2 letech, takže bych určitě rád zůstal, pokud to bude jenom trochu možné, tak bych rád zůstal. Já jsem něco četl, tam se spekulovalo, že ta situace tvýho týmu nebyla úplně ideální, že se dokonce mluvilo o tom, že by snad jste mohli nějak spadnout z té elitní skupiny. Tak hrozilo to, ale teďka to by to mělo být vyřešeno. Myslím si, že máme licenci na další 3 roky. S tím, že teda sponzory máme jenom na rok, takže je to i práce manažera týmu, aby zajistil ten tým na další roky. A tebe ale hodnotili pozitivně. Po Tour de France říkali 16. místo, že je v pořádku. Tak oni nikdy neměli nikoho takhle vysoko, takže pro ně to určitě úspěch byl, ale když se koukneme na tu sezonu jako takovou, tak ji musíme dát jako neúspěšnou.